No a Léna Dýrová, německá závodnice, která byla na 30. místě po prvním kole. Vynikající slalomářka se probojovala po dlouhé době do druhého kola obřího slalomu, což není zvykem u 32leté ženy. Naposledy startovala ve světovém poháru v obřím slalomu před nějakými 1:11:28. Jasné, je místní obří slalom bezesporu jeden z těch složitějších a také delších. Profil tratě náročný s několika terénními vlnami. Teď už Magdalena Lučaková. Závodnice, která jezdí obří slalomy ve světovém poháru a pravidelně. V letošní sezóně Lučaková už několikrát bodovala třeba 24. místem v Krajanské Goře nebo 20. pozicí v Lienzu. Čtyřicetin náskok, zlepšený výkon Lučakové v tom druhém sektoru. Tady jsou ale nepříjemně přesazené branky, které trápí polskou závodnici. Stále 0,2 náskok. .36, to je náskok Magdaleny Lučakové v cíli. A první pozice se sadila také německou závodnici Lenu Dýrovou. My už ale pojďme rychle nahoru na start, protože tam se připravuje Adriana Jelínková. Dáma, která v minulosti bojovala v barvách Nizozemska, hájí barvy české reprezentace. 28letá závodnice změnila státní příslušnost, vrátila se domů do Česka v roce 2022. Loni nebodovala ani jednou, letos ale na bodech v Lienzu, také v Mont-Tremblant a teď tedy v druhém kole, kde měla náskok 0,3, ale proti Lučakové jede teď trochu lépe. Je tam nenápadný náskok, tak už jsou tam červená čísla, 0,5 ztráta. Adriana Jelínková tedy už jede na trati druhého kola. Blíží se do cíle a i z ruchových mikrofonů můžete slyšet tu podporu české závodnice. 0,2 ztráta a nakonec je to druhé místo. Slovenské publikum bylo samozřejmě hodně opařeno tím pádem Petry Vlhové v prvním kole, snad ale bude zdravotně v pořádku. Otázkou je, zdali se postaví na start zítřejšího slalomu. Bude to téma, které bude rezonovat nejen Jasnou, ale i Liptovským Mikulášem. Přibližně 17 kilometrů od svého bydliště Petra Vlhová v Jasné dokázala na loni zvítězit, tedy naposledy v roce 2021 v tomhle obřím slalomu.
Dnes se ale o vítězství poprou jiné závodnice a mezi nimi možná i Lara Delameová, Italka, která platí za velmi dobře technicky vybavenou obřákářku. Ta 20-letá závodnice Starvisia ve světovém poháru jede jubilejní 50. závod. Letos nejlépe skočila na 15. místě v Killingtonu, ale pravidelně začala bodovat. Obřáků v Lienzu na 19. místě. A teď Lara Delameová bojuje o průběžné vedení s Magdalenou Lučakovou. Je ve vedení o nějakých 18 setin. Oh, to byl problém před poslední brance, kdy zavlékla ruku za tyč, ale i tak Lara Delameová na první pozici. Tady byly ty úvodní problémy do dnešního druhého kola, které postavil Andrej Jerman. Marta Monsenová se startovním číslem 44 postoupila do druhého kola. Mimochodem celkem 12 závodnic s vyšším startovním číslem než 30 nastoupilo do druhého kola. Vůbec to nejvyšší startovní číslo měla Caitlin McFarlaneová, 68. Pět setinek náskok drží Monsenová. Felix Monsen, další z velmi zajímavých jmen ze Skandinávie, také jezdí světový pohár, ale není tam žádná příslušnost rodina. Marte se specializuje na technické disciplíny, ročník narození je 2000, spíše si zatím oťukávala evropský pohár. A 20-letá závodnice z Aronsky klubu jede 24. start ve světovém poháru. No a tohle je velmi dobrý čas. Dámy, která byla šestá v listopadu roku 2021 v Lechu v Cursu v paralelu a bodovala v Sestrier v roce 2020, bude po druhé v kariéře na bodech a klidně by to mohlo být obřákové maximum. Teď tedy na prvním místě nejhůře 26. Jasmíne Suterová, toho rodinného klanu Suterovic děvčat. Také ona s vysokým číslem 49 postoupila do druhého kola jako 25. závodnice. Proti Monsenové náskok jen 6 setin. A teď si drží i na prvním mezičasu. Na sjezdovce Luková. Nádherně postavený obří slalom, nepříjemné přechody stín a světlo, to je jasné, běžné v tomto ročním období. Na tou stranu ale podklad velmi tvrdý a až možná přemrzlý, jak zmiňovali některé závodnice. A proto to bylo v úzovkách pohřebiště některých favoritek o pádu a zranění. Petry Holové jsme mluvili, ale v první jízdě vypadla například i vedoucí žena hodnocení obřího slalomu Federica Brignoneová, která je s číslem 1. Letní třicítky nedokončily Štefany Brunerová nebo Brett Richardsonová. Jasmine Suterová v cíli a o sekundu a 6 setin Švýcarka jde na první místo před Martou Monsenovou. Caitlin McFarlaneová, tedy francouzská závodnice, promiňte, také s těmi anglosaskými kořeny, 21-letá závodnice, která dokázala postoupit do druhého kola v úterý ve Flachau, jenže tam bohužel vypadla. One of her best results. She's going to make it.
teď McFarlaneová jede o své letošní první body v obřím slalomu ve světovém poháru. Jinak byla v poslední době dvakrát na bodech v Sestriér v rámci evropského poháru. Na druhém místě je teď jasné 94 setin sekundy. Lisa Nybergová, startovní číslo také mimo třicítku. 65 měla Lisa Nybergová, tedy druhé nejvyšší číslo v druhém kole. Se McFarlaneovou se utkávala v těch juniorských kategoriích. Jsou obě dvě ročník 2002. 21-letá Nybergová lyžuje za ski klub v Ore. Je to po 18. co jede závod světového poháru. A bodovala na Kromplacu a v Ore v minulé sezóně. Kromplac nechybí ve startovní listině také pro letošní sezónu. Na italské středisko se můžete těšit koncem ledna. Nybergová na posledním mezičasu náskok 68 setin. No a stačí to na první místo 91 setin sekundy, tak v závěru velmi dobrá jízda, která vyšla. A Nybergová tedy první, součet 2.23.97, Valérie Grenierová. Kanadská lyžařka měla z prvního kola náskok jen 8 setin sekundy. Valérie Grenierová dokázala vyhrát letos a vloni v Krajanské goře. Je dvojnásobnou vítězkou tamního obřího slalomu. Ale v Krajanské goře panovaly úplně jiné podmínky. Měkčí podklad, ten vyhovuje Grenierové. Oproti tomu velmi tvrdě a dobře vypreparovaná sjezdovka v Jasné. Ta samozřejmě přihrává dobré výsledky závodnicím s trochu lepším fyzickým fondem. Sedmnáctsetin náskok stále pro Valérii Grenierovou, která zrychlila od toho druhého mezičasu. Lisa Nybergová se obává o své vedení a je sesazena. Valérie Grenierová je v tuto chvíli na první pozici. Kanaďanka patří do nejlepší pětky v historii obřího slalomu. V domácích barvách, jinak Nancy Greenová vyhrála 14 závodů světového poháru a je nejúspěšnější a kanadskou a lyžařskou historie zatím. Paula Molcenová, elitní slalomářka, velmi dobrá v obřích slalomech, jenže v prvním kole udělala velkou chybu a 29-letá americká závodnice nakonec skončila až na 21. pozici. Teď o dvě desetinky navýšila své vedení. Mimochodem Američanky jsou hodně dobře připravené na Jasnou. Nejen, že Šifrinová je na druhém místě, pravda o sekundu za Hektorovou, ale v top desítce ještě AJ Hartová, která potvrzuje své obrovské předpoklady. Valérie Grenierová ve vedení, tady ten přechod teď přes vlnu nevyšel úplně dobře a ztráta timingu pro Paulu Molcenovou, která na posledním mezičasu ztrácí 23 setin. Tohle by nemělo stačit v cíli na Kanaďanku Valérii Grenierovou. 2.23.85 zůstane nejlepším časem. Nybergová druhá a třetí Molcenová. V některých brankách podjetá optimální stopa
Poli Molcenové. Odstartovala právě Melanie Mejardová, 20. závodnice prvního kola. Mejardová se dokázala vrátit, řekněme, do té širší světové špičky v slalomu, v obřím slalomu se to ale ještě nepovedlo. World Cup startlist na 35. místě, nominována do tohoto závodu. 90 startů ve světovém poháru, jedno pódium. Teď jde ale velmi dobře rytmicky s vyšší stopou, než jezdili závodnice přední. I tak se ale její náskok stenčil na 3 setiny. Na dalším mezičasu ztráta 29 setin sekundy. No a Mejardovou máme v cíli na 3. místě. 4 desetinky postrácela v součtu prvního a druhého kola na Valerii Grenierovou, která tak poráží další soupeřku a bude v top 20 výsledkové listiny. Grenierová je také majitelkou nejlepšího času v druhém kole 1.09.08. Teď už je na trati Neja Dvorníková. Číslem 45 se Dvorníková opět dostala do druhého kola obřáku. Ty lepší výsledky 23-letá závodnice ze Slovenska sbírá. To se slalomech respektive pravidelněji boduje než v obřácích. Doma v Kránské Hoře nebo ve Flachau se nedostala do druhého kola, ať se jednalo o obřák nebo o slalom. Bojovný výkon Neji Dvorníkové, ale časově je to zatím horší než u vedoucí Valerie Grenierové, která jela opravdu velmi dobře technicky. Dokázala zanalyzovat ty některé přesazené branky Slovence Andreje Jermana, který ale nespolupracuje se slovenskou dámskou reprezentací, nýbrž s tou norskou. Dvorníková v cíli. 5. místo, 87 setin ztráta na stále vedoucí Valerie Grenierovou. Lara Dyrézová z Francie. Ližařka, která přebrala tu štafetu v technických disciplínách od Nastasie Noencové. 28-letá závodnice ve své letošní sezóně zajela například 4. a 10. místo v Mont-Tremblant. 11. byla naposledy v obřáku v Kránské Hoře. Vyjma Lienců bodovala ve všech závodech této disciplíny. Ještě první kolo jí nevyšlo. V druhém jede agresivněji, teď ale udělala chybu, kdy se jí přetočila vrchní část těla při výjezdu z oblouku, čímž ho malinko uzavřela, přibrzdila a ztráta narostla téměř na 0,5 sekundy. Klara Dyrézová, 7. jízda v druhém kole. 7. je také celkově. Simone Wildová na 17. místě po prvním kole byla spokojena. Podjetá modrá brána. Ale zase rychle zpátky do optimální stopy. Švýcarská závodnice mívá
trochu širší stopu než konkurence. Ona je drobné postavy. Je to lyžařka, která se naplno prosadila v té loňské sezóně, kdy své jméno dostala do elitní třicítky, kde těsně zůstává i v letošní sezóně. I přes ty ne úplně stabilní výsledky. Malý čas na vědicu pretikárku. Malý Krenierovu z Kanady. Simone Vildová ztrácí 44 setin. Poslední branky a nebude to stačit na pódium. Vildová na pátém místě, před ní zůstává Molcenová, Mejardová, také Liza Nybergová a Valery Grenierová. Ta vede časem 22.3.85, přičemž už dokázala porazit pět soupeřek. Mina First-Hotmanová, lyžařka, která stála na stupních vítězů v obřím slalomu, stal se rok 2019 a bylo to ve francouzském Courchevel. Hned na začátku sezóny si 28-letá Norka připsala dobrý rozjezd, 20. místo v Levi, pak byla pátá ve slalomu v Levi. A ještě neopomeňme, season opening v Zeldnu, a kde byla na 8. místě. Což je nejlepší výsledek v rámci obřího slalomu její sezóny. Osmsetin ztráta na mezičasu. Ztratila přes 4 vteřiny na nejrychlejší Saru Hektorovou. Mimochodem do top desítky se vešla i Albánka Lara Kolturiová se ztrátou 3,65, což je za poslední desetiletku vůbec nejvyšší odstup ve světovém poháru v tomto směru. Asia Zenerová měla náskok 45 setin, ale vidíte, že velkou část svého náskoku už prohospodařila. No a Asia Zenerová bohužel pokračuje v trochu tom nemastném výkonu i nadále. Chybí takový ten pověstný drive při výjezdech z oblouku. Zenerová nebude stačit na Grenierovou i na další nejlepší závodnice, je 7. Ztráta 9 desetin. Anna Buciková, Slovenka na 14. pozici, už má náskok přes půl sekundy. Velmi aktivně teď do toho nastoupila jednička slovinských barev v technických disciplínách, která neměla šťastnou ruku v druhých kolech doma v Krajanské goře. Tam vždy právě v druhé jízdě vypadla. Byla z toho hodně frustrovaná. V rakouském Flachau si ale spravila náladu alespoň 19. místem ve slalomu.
Teď útočí na první patnáctku, ztráta 8 setin pro Bucikovou na druhém mezičasu. Byl to pátý nejrychlejší úsek v druhém kole, zatímco na tom prvním byla stále nejrychlejší. Bucikova jela tu průjezdnou na dvakrát, bohužel jí tam nevyšel timing oblouku a hned od té doby mírně podjetá optimální stopa. Deváté místo v cíli, ztráta sekunda a 27 setin. Na startu se připravuje Eliza Platinová, Italka, ročník narození 1999. V evropských pohárech už zaznamenala velmi dobré výsledky. Ve světovém poháru pro 25-letou závodnici Smerana je toto teprve 16. start. Už má ale za sebou umístění třikrát v elitní dvacítce. Nejlepším životním výsledkem je loňská účast v Kranjské Hoře, kde byla 16. Na konci sezóny v Ore 19. a letos v Montreblanc na 20. místě. V tomto ročníku světového poháru pozbírala 22 bodů. Tady podjetá červená přetočená vrchní část těla. No a půl sekunda náskoku z prvního kola asi nevypadá úplně optimálně. Pět setin ztráta. To chvíli na druhém mezičase. Paola Grenierová v těchto místech jela opravdu velmi dobře. Trošku přímější, rychlejší stopu s dobrým výjezdem z oblouku do oblouku. Platinová byla, ale stále aktivní. Stačí to na čtvrté místo. 68 setin je ztráta italské závodnice. 28 setin jí zatím dělí od pódia. Mejardová, Nybergová, Grenierová zůstávají na svých pozicích ve velmi vyrovnaném druhém kole. Rikarda Hazerová, 12. žena, kola prvního. Mimochodem nejlepší Rakušanka. Rakušanky také nezvládly první kolo a jen se potvrzuje, že obřák rozhodně v poslední době není nijak silnou disciplínou. Julia Šajbová sice v Lienzu zajela nejlepší rakouský výsledek, když skončila na domácím svahu na pátém místě, ale to je málo pro tuto velmoc, která ovládla 93 obřích slalomů v historii světového poháru. No a tady v roce 2016 vyhrála Eva Maria Brémová, což je shodou okolností také poslední vítězství Rakušanky v základní disciplíně světového lyžování, tedy v obřím slalomu. Hazerová padá po velmi dobrém výkonu v úvodu. Došlo k pádu po vnitřní lyži. Situace, kterou jsme viděli na těch terénních vlnách v prvním kole hnedle několikrát, to je velká smůla pro Rikardu Hazerovou. Zároveň Hazerová první závodnicí v druhém kole, která odstupuje. Sympatické gesto slovenského publika, které ocenilo výkon i přesto odstoupení Rikardy Hazerové v cíli a zatleskalo rakouské závodnici, ale dnes to bude rakouský debakl. Žádná z Rakušanek neboduje. To tu dlouho nebylo. Kajsa Weghoff-Aliová, 11. závodnice po prvním kole. Mimochodem, Weghoff-Aliová jede vůbec poprvé v kariéře obří slalom ve světovém poháru. Ano, má ve své sbírce několik startů
obřácích na nižší FISové úrovni, třeba i na národním norském šampionátu, ale 25-letá závodnice je specialistkou pro rychlostní disciplíny, ve kterých dokázala už pětkrát stát na stupních vítězů, včetně vítězství doma v Pitvielu v Norsku ve sjezdu. Ale profil tratě a také snaha Andreje Jermana u Kajsi Wiggofliové probudit právě zájem o obří slalom se dnes setkávají s úspěchem a Wiggofliová může pomýšlet třeba i na průběžné vedení, které drží už několik desítek minut Valery Grenierova, časem 2:23.85. Kajsa Wiggofliová také na posledním mezičasu, i když přišla o téměř 0,3, tak stále v zelených číslech. Norka si jde pro průběžné vedení a pro svůj fantastický debut v obřím slalomu. No, náskok půl vteřiny a to je velký výkon Kajsi Wiggofliové. Díky více než 500 bodům ve World Cup Start List startovala Kajsa Wiggofliová se startovním číslem 32 a vypadá to, že by mohla zaútočit na elitní desítku. Každopádně z toho bude udržené při nejhorším ono 11. místo z prvního kola. Elitní desítku otevíráme u nejlepší mladé závodnice současnosti. Na trati vyráží Lara Couturiová, Italka v barvách Albánie. Závodnice, která bezesporu bude platit za lyžařskou hudbu budoucnosti, můžeme říci. Ve světovém poháru debutovala v listopadu roku 2022, tedy v té loňské sezóně. No a posbírala dosud 29 startů. 9. místo, své kariérní maximum, si zajela v týdnu ve Flachau. Po fantastickém čase v druhém kole, který byl úplně ze všech nejrychlejší. Jenže dnes to druhé kolo v obřím slalomu zatím není úplně ono. Řekl bych, že Couturiová nechytila správný rytmus od začátku. V mnohých brankách mírně přetočena. Rychleji zavírá oblouky. Nechává lyže plynule vykrojit oblouk okolo 22-24 metrů. Couturiová na čtvrtém místě. 0,93 ztráta. No a v norském týmu se slaví. Bude to top desítka při prvním startu pro Kajsu Wiggofliovou. Navíc norský tým má ještě velkou šanci u té Luisy Stjernesundové nebo Ragnhild Mevinklové na progres. Právě ta Luisa Stjernesundová na trať vyrazí za pár okamžiků. Stjernesundová, 27-letá, trojnásobná medailistka se mistrovství světa. Kortyně Dampeco byla součástí stejně jako v Mary Bell týmového úspěchu. Itálii zlato, bronz získal norský tým, pardon, stříbro, získal norský tým v týmovém paralelu v Courchevel a Meribel, kde se radovala Thea Luisa Stjernesundová z bronzové medaile v tom individuálním paralelu. Rytmická jízda, velmi agresivní v podání statné norky Thea Luisa Stjernesundové. Takže teď změna sklonu. Malinko jiný profil, odkloněný svah na levou nohu a přišlo tam drobné podjetí branky. Ale nadále fantasticky buduje svůj náskok Thea Luisa Stjernesundová, která by měla jít na průběžné první místo před týmovou kolegyní Kajsu Wiggofliovou, kterou nakonec poráží v součtu o sekundu a 12 setin. Navíc tu máme po dlouhé době vylepšení času v druhém kole 1:08:60. To je čas té Luisy Stjernesundové.
mozku uvidíme, co noha, za kterou se Petra Blhová také držela. Každopádně teď pokračujeme dále, je před námi 8 nejlepších závodnic a top 8 dnešního obřího slalomu z prvního kola otevíráme u AJ Hartové, Američanky, která patří k opravdovým překvapením letošní sezony, protože ještě na začátku ročníku startovala mimo elitní třicítku, ale její fantastické výsledky pobláznili ve Spojených státech fanoušky. Už to není jen o Šifrinové. AJ Hartová skončila na stupních vítězů v Krajenské goře. Dobře měla rozjetý závod ve Flachau, kde ale nedokončila druhé kolo. No a tak může pokračovat ve sbírání cenných zkušeností. Přeci jen těch startů ve světovém poháru zase tolik nemá v tom druhém kole. No a Hartová bojuje s Teo Luizou Sternesundovou nakonec, ale prohrála o 0,2. A je to průběžně druhé místo za norskou závodnicí. Každopádně bude to další výsledek v elitní desítce pro lyžařku z Palisades Tahoe. Sternesundová odjela 93 závodů, dvakrát na pódiu, že by v jasné přišlo třetí. No uvidíme. Své si k tomu určitě bude chtít říci Michaela Šifrinová, která ztrácí rovnou sekundu na Saru Hektorovou. Tady v jasné, Šifrinová ještě nevyhrála obří slalom, dvakrát tu dokázala triumfovat ve slalomu. Dnes tedy bude mít příležitost, i když po prvním kole to příliš růžově nevypadá. Lara Gutová Behramiová, 32letá závodnice ze Švýcarska, se stala sedmou lyžařkou historie, která dokázala vyhrát 40 a více závodů ve světovém poháru. Letos dobře začala, když triumfovala v Zeldnu a v Killingtu v obřích slalomech, kde má stále šanci na malý křišťálový globus. Naposledy triumfovala 14. ledna tohoto roku v Altermarku Cauchense, kde vyhrála super obří slalom. Fantasticky jede teď. Dravá jízda, ještě snaha dokonce jít do sjezdového postoje v průjezdné. Mezičas o 12 setin rychlejší než u té Luizy Sternesundové. Teď dobře zvládla ten přechod na odkloněný svah po zlomu. No a teď už ji vidí také fanoušci cílového prostoru. Osmsetin náskok na posledním mezičasu pro Švýcarku Laru Gutovou Behramiovou. No ale nestačí to v cíli. Sternesundová měla lepší finish a Lara Gutová Behramiová 1.40. vítězství kariéry nezíská. Opět krásná studie té agresivní jízdy v červené bráně. Malinko ustřelila vnitřní. A možná tam hledejme právě těch rozdílových 0,9 sekundy. Elise Robinsonová se rozcvičuje nahoře na startu. Čeká jí boj o stupně vítězů. Novozelanďanka na třetím místě po prvním kole. Do té doby ale ještě Mevinklová, Rastová nebo Ljutičová. Právě první jmenovaná norka Ragnhild Mevinklová je na startu. 31letá závodnice bude chtít využít stavby jednoho ze svých trenérů, tedy Andřeje Jermana. Mimochodem vítěze světového poháru v rychlostních disciplínách. Věčně usměvavá Ragnhild Mevinklová měla půlsekundový náskok na vedoucí krajanku Sternesundovou z prvního kola. Teď se to prakticky o polovinu smrzklo na 26. Ježiště mírně vzadu, chtělo by to posunout se dopředu. Už je jasné, že v elitní desítce bude i další norka Kajsa Vigofliova, pro které je to při premiérovém startu fantastický úspěch. Teď je Vigofliova na čtvrtém místě a Ragnhild Mevinklová ztrácí 0,8 na posledním mezičasu. Mírně graduje svůj výkon, ale bude to stačit na Teo Luizu Sternesundovou. Ragnhild Mevinklová je na čtvrté pozici.
Nakonec šestá jízda v druhém kole o 4,7 pomalejší než u té Ljuzi Stjernesundové, která drží průběžné vedení i nejlepší čas druhého kola. 1:08.60. Adriana Jelínková zůstává na 23. místě. Budou to další body pro české lyžování. Na startu se připravuje nejlepší ze Švýcarek Kamile Rastová. Číslem 27 zajela fantastické páté místo. Rastová je pověstná, že na tom agresivním sněhu umí lyžovat. Mnoho lyžařek si stěžuje, že právě takovýto sníh tahá za lyže. Rastová to ale zvládá velmi dobře. Stále zelený mezičas pro Kamile Rastovou, která teď nepatrně v záklonu v té červené bráně. Stihla ale dobře navázat do modré. Pohybový rozsah téhleté švýcarské závodnice šel zase dopředu. Hodně pracovala na různých balančních cvičeních během letní přípravy. Posilovala také břišní svaly, které nezdá se to, ale v lyžování jsou velice, velice důležité. Právě při problémech, třeba se záklonem a podobně. 0,3 pro Kamile Rastovou ztráta. No tak, Stjernesundová asi udrží průběžné vedení. 2:22.20 není překonáno. Rastová dnes nebude na pódiu. Páté místo průběžného pořadí. 0,63 ztráta. Na vedoucí Norku druhá zůstává Rakutová Behrámiová a třetí AJ Hartová. Pětce ještě z dalších Norek Ragenhild Mevinková a pak právě Švýcarka Kamile Rastová. Michaela Šifrinová už zapíná naplno lyžařské boty. Přeci jen její čas se také pomalu jistě blíží. Ještě dvě lyžařky, než pojede Šifrinová. Zrinka Ljutičová už je připravena po ní AJ Hartová. Ještě nikdy v kariéře nebyla na bedně v obřím slalomu. Nikdy nebyla také v první patnáctce. Ano, pódium má ze Špindlu, ze slalomu, ale tam už je v širší společnosti elitní slalomářské špičky. 2:40 náskok. Tak to je v celku dobrá jízda z Rinky Ljutičové, i když tam na trati nechala 0,4 v té první části, která se zdá být trošičku pomalejší než před nějakými 10-15 minutkami. Právě v těchto těch technických pasážích tady by měla Chorvatka velmi dobře pracovat díky svému dobrému odhadu na timing a stopu. Nájezd na závěrečný padák směrem k cíli. 0,29 náskok na posledním mezičasu z Rinky Ljutičové proti té Ljuze Stjernesundové. I tohle bude velmi těsný finish mezi těmito dvěma závodnicemi. Nakonec pouhých 0,7 v cíli ve prospěch z Rinky Ljutičové, která má jisté top 5 umístění. Poprvé v kariéře obřím slalomu světového poháru. A sportovně se klaní té Ljuze Stjernesundová. Je jasné, že AJ Hartová dnes pódium nezíská. Třetí Lara Gutová Behrámiová, druhá Stjernesundová. To jsou závodnice, které doplňují z Rinku Ljutičovou vedoucí lyžařku na pódiu tohoto závodu. V jasné půjde jako poslední žena do druhého kola Sara Hektorová. Alice Robinsonová. Platí za jednu z nejlepších obřákářek planety.
poslední době také častěji jezdí rychlostky, především super obří slalom. Altenmark u Čauchence 25. a 21. Super G. Sjezdu nenastoupila. Sekunda a 2,80 setin náskok. No tak podívejte, jak razantně do toho Novozelanďanka vstoupila. Tohle je velice dobře rozjetý závod pro 22-letou závodnici z Queenstownu, která ve své kariéře byla zatím v dosud 79 startech na pódiu šestkrát. Tady v Jasné brala druhé místo v březnu roku 2021. Teď na daleko pevnější trati. Dokonale ukázala svou obřákovou techniku. Sekunda a 71 setin. No nikdo není na pochybách, že uvidíme nový nejlepší součet prvního a druhého kola, který bude patřit Elise Robinsonové, která s Renkou Lujtičovou porazila o sekundu a 62 setin. I přesto, že předvedla až šestou nejrychlejší jízdu v druhém kole. Garantované pódium číslo 7 v její kariéře v rámci obřího slalomu. A po druhé tady v Jasné. Elise Robinsonová tedy fantasticky ocení světového poháru a žena, která letos vyhrála zatím jediný obřák. Na druhou stranu ale byla nástupních vítězů v Killingtonu dvakrát v Mont-Tremblant. Samozřejmě neopomeňme zmínit také její fantastické slalomy. Týdnu vyhrála ve Flachau, kde v druhém kole porazila i Petru Vlhovou. Očekával se tady souboj Šifrinová, Brignoneová, Vlhová o vítězství v obřáku. Nakonec do druhého kola se dostala jen Michaela Šifrinová, která ale pravda ztratila sekundu na Saru Hektorovou, která zase dala vědět v obřím slalomu, že patří mezi ty nejlepší. Šifrinová už má náskok 1,70 setin. Tohle je, řekl bych, ještě lepší jízda, než jsme viděli v prvním kole. Daleko přesnější nasazování oblouku. To, co zdobí Michaelu Šifrinovou, teď prodává Američanka naplno v trati. Sekundový náskok, ještě o 29 setin zrychlila v tom třetím sektoru. No a teď už je tu závěrečích pár branek pro Michaelu Šifrinovou, která půjde na první místo s náskokem 1 sekundy a 19 setin navíc. Nejrychlejší čas v druhém kole. Ta perfektně připravená pista v Jasné na sjezdovce Lukova. Ta sedla Šifrinové dokonale. 1.08.14 je nejlepší čas o 46 setin vylepšení maxima druhého kola. Ačkoliv je Michaela Šifrinová největší rivalkou Petry Vlhové za poslední dobu ve světovém poháru, tak Šifrinovou vyprovodilo velkým potleskem a skandováním jejího jména. Ale teď už poslední žena dnešního obřího slalomu, Sara Hektorová. Vyhrála první kolo časem 1.10.18 o sekundu před Šifrinovou, což je obrovský náskok. Pokud olympijská vítězka z Pekingu zopakuje to, co předvedla v prvním kole, nebude o čem. Krásná jízda zatím, co do stopy, teď možná trošičku podjetá branka, ale je to také rychle, je to dokonce rychlejší než u Šifrinové o 3 setinky. Zdá se, že Hektorová jen překlápí liže z hrany na hranu, taková lehkost a ladnost. Profil trati v Jasné jí sedí, sekunda 43 setin náskok. Sara Hektorová je v dnešním obřím slalomu opravdu dominantní lyžařkou. 31-letá závodnice vyhrála ve světovém poháru 4 závody. Všechny 4 v obřím slalomu. Naposledy se dostala na stupně vítězů ve Flachau, kde byla poprvé v kariéře na 3. místě ve slalomu. No a její výkon graduje tady v Jasné o sekundu a 52 setin. Sara Hektorová poráží
Mikalu Šifrinovou a po páté v kariéře se raduje z vítězství ve světovém poháru. Zároveň 16. pódium její kariéry ve 192. startu. Sara Hektorová tedy předvedla úžasný závod v dnešním obřím slalomu. Nejlepší výsledek sezóny. Už v Lienzu stála na bedně, kde byla třetí. S něj uniklo pódium v prvním obřáku v Mont-Tremblant nebo v rakouském Zeldnu. Ale teď je to ten nejsladší pocit. Hektorová ovládla v jasné na sjezdovce Lukova. Opravdu zajímavý obří slalom. Pokud takhle bude atraktivní zítřejší slalom, máme se bezesporu na co těšit. Na 28. místě skončila česká lyžařka Adriana.